Ahoj, ahoj, já jsem Nemoz a jdem zase od začátku, protože tady jsme prostě failuli. Jo, školní zpráva personálu. Tyjo, to je prostě na prd tohle, no. Tak jsem zrovna málem zkrachoval. Někoho dáme hledat za 800 tisíc prostě. A vidíme, no. Protože prostě toto investuju a budeme ve dvou. Školení, imitací kurz. A ty si vem výzkum střední hry. Hej, nemáme výzkum střední hry. Takže dáme vytvořit novou hru. Zvolit žánr, casual. Zvolit téma. OK, my tady ještě racing nemáme. No, co může být casual? Zvolit téma strategie, zvolit téma historie. Age of Ur 1, zase vydáme. Ten trend někdy, v trendech aktuálně. Ne, momentálně tady nemám v trendech nic. A dáme strategie a strategie. Strategie není pro děti, nebo je, teď nevím. Strategie. Historie strategie. Historická strategie. To je pro všechny. Že nevím, pro koho bych to dělal. A strategii bych dal na PCčko. A herní engine Unity 0. Grafika V2. Zahajme vývoj. Musíme to nějak jako to. Ender Smash, dej rytmus a pojmenuji k to Keyboard Hero. OK, tak to někdy potom. Ale když je to historická strategie, tak strategie musí mít tak. A příběh nějaký. Tak, historická strategie. Hned tam seká chyby rovnou, ty vole. Co to je? Level design a tady udělám tak nějaký intenzivní, nějaký ten dialog. A je to OK. No, a ve strategii design světa musí prostě nosit. Grafika, plus minus autobus, zvuk. Gaming. No. Gaming je pro děti, no, ale...
co máme tak pro děti jako z těch témat? Když jsme měli proskoumat víc ty témata. Nová téma, to zkoumáme. To zkoumáme si závody. Schedule závody uděláme. Fakt, my jsme to ještě neměli vytvořený. On se na to moc nesoustředí, jo. Vytvoř novou hru. Dětská. Závody. Běžlo. Gamelink, jasně za 50 tisíc. Juty. A bude to Need for Slow. Jedna. A bude to takhle. První recenze, jo. 7 zábava. 9. Jde mi dokonalá. Tady dobrá. Jo, super. A Need for Slow, jo. Je. Závodní casual. To znamená casual, hratelnost na maximum, engine na minimum. Ne? Plus minus příběh, autobus. Jeden dál. Nebodej toho šíleného vědce, co je pojmenuji toho Dr. Dumfries. Jo, Dr. Dumfries. To zní zajímavě. A tady chceme ty casualky ještě napravit dialogy. Nechceme napravit dialogy. Chcem dialogy, takhle dáme dialogy. Aníčka dám úplně do pryč, koukám, že tady je to takhle. Dobrý. Grafice přidáme a je to, co to je, casual. Phineas Ferb? Hej, znám Phineas Ferba a je to jako docela zajímavý, no, tady. Nevím, jestli bych to tomu bude přirovnával. Tak. Pravte chyby. A. Editor úrovní k dispozici. Ale udělej zprávu o hře. Ty udělej výzkum a ten výzkum bude na nové téma. Nové téma bude sci-fi. Need for Slow, pojď, 8. Need for Slow, 10. 10. 10. Tak uděláme další výzkum, další nové téma. Jo, prostě ať máme z čeho vybírat. Protože když nebudeme z čeho vybírat, tak nám to bude tady brzdit náš provoz. Protože oni, když budou tady mít nový témata, tak to budou výborné, dobré.
A ty potřebuješ rychlost, kámo, si zvýšit, a bude to lepší. Lepší editor úrovní. Nové téma, ještě furt nové témata. Třeba jako, ať máme všechny ty témata vyskoumaný. Furt nevím, co je dystopie. Ale zkusím z toho udělat hru. Dystopie. Hej lidi, víte, co je dystopie? Hej, ne Glaciere, co se bude jmenovat? Thief. Jo. Nevím. Hej, výzkum. Nová téma. Vlkodlacka. Hej, zakázku na straně počítačů. To zvládneš za... A sám za chvíli. Nové téma. Virtuální mazlíčci. To by mohlo být dobrý, uděláme Tamagotchi. Hej, vyrobíme Tamagotchi. Vyrobíme Tamagotchi lidi. Jo, Tamagotchi 1.0, to bude. Čau Spacey, vyrábíme právě Tamagotchi 1.0. Jsme vyskoumali virtuální mazlíčky a dáme vytvořit hru pro děcka. Tamagotchi, tak nějak se to psalo. A je jedna a bude to virtuální mazlíčci, je tady to je někde. A žánr bude casual, platforma bude gaming. Ještě gaming má 25% už jenom, jo. Ulity. A když to je Tamagotchi na dětská virtuální mazlíčci, tak to bude casual. Znamená 2D grafika, prčíme v tom. Casual jsme dělali minule, hej ty vole, my jsme dělali minule casual, doufám, že nás to nepokope. Protože casual hra prostě, když to pákneš to, když zopakneš jedno nebo druhý, tak by ti to mělo pokopat. To jsem tak jako četl po netu. Dystopie je myšlenka fiktivní společnosti, která vyznačuje zdánlivou původně zamýšlenou rovnost všech členů, ale především totalitní forma vlády. Je to protiklad utopie. Aha. Jo. Tak nazdar spasíku a nazdar kluci. Určitě jako jsem rád, že jste tady všichni. No. Tamagotchi 1.0. Ještě to jako ten gaming prostě potaháme nahoru s takovou. Tak jo, vydáme hru a uvidíme, co to vysype. Adventura je populárním žánrem. První hodnocení Tamagotchi. 8. 9. 8. 8. Dobré. Tamagotchi se prodává fakt hodně. Já bych tě poslal na dovolenou, ale potřebuju od tebe, kámo, ještě abych udělal jeden výzkum a to jsou střední hry.
Vyhlásil bankrot. Hustý. Tamagotchi. Virtuální mezdičky casual tisková kombinace, položka engine je pro tento typ zbytečná. Dobrý. A já si tady ještě chci teda mrknout na lepší herní požitek, ne, nová téma. A prostě zkusíme, co tam máme. Hudba, jo. Hudba, to bude taky dobrý casual pro děcka. Děláme hudební hru. Hudbu jsme ještě nedělali. I toho týka bychom měli poslat na dovolenou, protože už je úplně unavený. Poslat na dovolenou. A najít vydavatele a zkusíme se mrknout, co tady máme. Velikost hry střední, děti. OK, střední na děti. Mhm. Střední na děti. Nechci malou. Protože na to nemám lidi. Za prvé. Střední děti. Šílená věda vyžaduje výzkum. Jo, šílená věda. Zloděj strategie, jakýkoliv téma, jakýkoliv žánr. A to je co? To je... Venagie, jo. Venagie. Hej, vůbec neznám a vyžaduje, já nemám licenci na to. Ale hodnocí jenom 5. Mám volné ruce. Ano, chci získat licenci. Chci cílit na 5. Chci zvolit téma hudba. Chci zvolit žánr casual a chci udělat K-I-B-O-R-D Hero 1. A bude to střední hra pro děti, hudba casual, Venagir a Unity. Na děti jsem říkal. Ona musí být na všechny. A na všechny. Já jsem chtěl cílit na děti. No tak dobře. A tady v tom případě máme tam týpka, který zvládá otázky. A vlastně 150 kár nějakého normálního člověka. Vidíme, co se nám navrátí za člověka. Teďka musíme si tohle zvládnout sami. Takže hratelnost, já. Oliver. Příběh úkoly, Oliver, NG. Nečkej, NG musím dělat já. Tohle musím já dělat. Dobře. Počkej, Stuart je pryč, Stuart je na dovolené. Jak to může dělat Stuart? Stuart to dělá, i když je na dovolené, jo? Tak to je super. Design úrovní. Duarte. Já. Měla inteligence. Leonardo. Končené proděje, jak se do Tamagotchi v chodech? 10 000, jo? Tamagotchi. Pěkný.
Jo, dobře. Super, středně velké části jsou k dispozici. Tady. Děláme casual hru. To znamená... Grafik musí dělat. Nemůžete dělat spolu. No, tak jo, no. Tak to musíte udělat takhle, plácat to. A uvidíme, jestli dostaneme aspoň 5, no, to hodnocení. Protože jak ne, tak... Jako průšvih. Hudba casual. A uvidíme, co to udělá. Pojď. Oh. Za propadák. Jdeme zprávu o hře a jdem vytvořit teda nějakou normální hru, no. Vytvořit novou hru a bude to... A ještě si dám vyskoumat nějaký ty nový témata, protože... Romance, jo. Tak uděláme adventuru. Vytvořit novou hru. A teda tu romanci. A jak to uděláme? Dáme starší. A dáme Sphinx 1. A Sphinx bude pro dospělé. Bude to malá hra. A bude to téma teda romance. Romance. Jsme teďka vyskoumali romance. Nedoskoumali jsme romance ještě? Jo, až teď jsme vyskoumali romance. Takže jo, takže Sphinx 1 a bude to malá hra pro starší a bude to romance, bude to adventura, tu adventuru jsem ještě nedělal a romance, adventura. Pa. Si PC. PC. A všechny nebo dospělí. Já nevím, dospělí. Jako aby tam mohli dělat prasečiny, tak by to mělo být pro dospělí, ale. Ale uděláme to family friendly a zahájíme vývoj teda. Vede grafika V2. Je to adventura. To znamená úplně něco jiného než normálně. Příběh na maximum. To je prostě romanční.
klasovou očekávání ohledně si myslíte, že hra bude vypustit? Já tak kladně. Jasně. A my jsem ještě, teda je to druhá fáze. To znamená, že se řeší, jestli bude design, dialog nebo umělá inteligence. A jelikož to je adventura, dialog napálíme. Design úrovní nevím, umělou inteligenci. A ta adventura. Design. Grafika. A zvuky. Ne. Asi jsme ji propagovali ve správný čas. Protože to vypadá, že žlutý vydáme, tak to bude rozhypované na fest. První nadšen recenze Swings, jo, jsou tady. Tak jo. Pojď 10, 8, 11, 15, 20. Školení, výzkum. Výzkum. Nové téma. Nemocnice. Tak co, tak uděláme simulátor nemocnice? No. Nechal bych to na příště. Ještě uvidíme. Výborná kombinace. Tak jo. Protiž dialogy. Tak jo. Nemocnici si teda necháme na příště. Zatím čus.